zdravím na našem kanále. Chtěl bych vám ukázat, jak zazdívám futra já. Jo, futra, klasicky zárudně, do cihly. Jo, připravíte si díru vlastně, nebo si necháte a zbytek se dozdívá. Pokaždé si udějte záseky do stěn, aby to bylo propojené jako zubama. A nenechávejte, jak někteří přiložijou a vypění. To je jako velice rychlý všecko, ale když potom prásknete dveřma, tak se vám vlastně tady v těchto místech začne loupat nebo praskat omítka, protože to není tak jako. Já si myslím, že zárubně, které jsou na zazdění, mají být zazděný a ne zafoukaný pěnou. Takže si ukážeme, tady na spodku si uděláme, podložíme klínkama a nahoře, to vám ukážu, dám desky. Takže zatím to vypnu a ukážeme dál. Takže ještě jednou, měl jsem tam rádio. Takže srovnáte si zárubně, zároveň se stěnou, to je kousek, pardon, takhle zároveň se stěnou, počítejte s omítkou, tady tyhle věci. Musíte mít svislici. Jo, tady máte svislici, tak. Vodorovinu tady na tom horním a mám to čistě položený na klínkách zárubně, takhle si vyrovnáte zárubně do roviny a zajistit, prostrčíte jenom čistě desku, opřete se o překlad, opřete se o futra, o zárubně teda, a na desku položíte cílu. To je, jak se říká, prostě klasicky vás to vám to tady takhle drží. Jo, ty, jako je to, samozřejmě není to jako, že když to pouhnete, tak se vám to pohne. Ale říkám, spodek si pěkně zazdíte do prvního pantu a vlastně kompletně celý zárubně překontrolujete, jestli jste si do toho neklepli nebo něco takového. No, pokračujete dál, hlavně nesmíte zapomenout si vytáhnout, než to dáte do díry, tady tyhle plechy, jo. To je na to, aby se vám ty dveře nestáhly a aby to tam drželo. No, potřebujete k tomu maltu hodně vody, protože každou cílu budete muset namáčet, stěny namáčet, všecko. Stále furt to vlhčit. Jo, tady už mám jeden zárubně zazděný. Jo. Nemáme teda dozděný nechávám na později, protože z těch rozbitých cihel, kvantlíků a tady tyhle věci budu, vlastně vždycky si nechávejte na jedné části, kde máte prostor, otvor větší, protože u té menší strany třeba už se nedostanete tím kvantlíkem, jo. Tak vlastně naházíte maltu, jo, tady do těch prostor a vezmete kvantlík z téhle strany, položíte ho do zárubní a jedete. Jedete a zatlačíte. Jo? Zase naházíte, zase vezmete kvantlí a zase zatlačíte. No, prostě tak nějak si musíte poradit. Tohle všechno se zaomítá, zárubně budou vlastně jenom vidět tady takhle, tady bude roh. To samý zde. Jo? A z druhé strany tady už je to lehce zaomítaný. Jo, takže aj tak. Nebojte se toho, jsou lepší, když jsou, slyšíte? Když klepete, tak nesmí to dělat tohle. Když to dělá tohle, je to špatně. To mě učil strec, takže no, uvidíte potom kousek dalšího, jak to vlastně postupně budu zazdívat, takže zatím. Jo, takže tady je normálně obyčejná deska. Hlavně si to musíte dát tady nahoru. Toto musí být přesně, budu na teď, jo, přesně takhle, podle tady toho rohu.
abyste si tu roztoč přenesli potom tady doprostřed. Tady ho vlastně položíte a dáte to takhle a až tady tohle zazdíte, dojedete tady nad to, vlastně do téhle části, do nějakých 120, 130, jo, a necháte to do druhého dne třeba, tak tu rozporku můžete oddělat, jinak ne, jinak se vám ty zárubně stáhnou a potom budete mít problém s tím, že jsou stažený a nezavřete dveře. Nejlépe je vždycky si založit do prvního záseku. Já to beru jako na výšku pantu vždycky. Tam, kde je pant, tam zhruba by měl být vlastně zásek. Jo. Kde jsou panty, tam jako prostě to protáhnou trošku víc do zdi. A vy si můžete do prvního pantu normálně zazdit zárubně. Vlastně vy si je vyštrlujete. Tady máte zeď. Tak si to protáhnete tu zeď takhle jako s tím, musíte počítat s omítkou, s jemnou. Dáte si to do svislice. Hlavně panty musí být na prosté rovině, čistá lať. Jo, jsem si úplně zašplichal. Tak, ono jsou lehce prohlý, protože jak tam není ta rozporka, tak jsou lehce prohlý. Takže dáte přes panty, podíváte se, já tam teda, jestli tam něco uvidíte, jo. Překontrolujete si vlastně veškeré roviny a hlavně, když máte nějaký starší zárubně, tak třeba si prokontrolujete takhle uhlopříčku, že si vezmete dvě ty, spojíte je k sobě, dvě latě, vytáhnete a dáte si je takhle. A ta uhlopříčka musí sedět, jo? Nebo si to můžete změřit, když jste ve dvou. Ale uhlopříčka, toto jsou nový zárubně, to vám stačí, když máte v rovině vrchní a svislice dolů. Jo, takže říkám, zazdíte si nejdřív spodek, jak se říká, k vrchnímu pantu a znovu všecko přeměříte. Jo, potom vložíte vlastně mezi tu rozporku a dozdíte až vlastně k dalšímu pantu. Jo? Tím pádem, jak to vlastně dozdíváte a tady do těchto míst všecko vtlačujete, tak se vám ty dveře snaží jako stáhnout. Tím pádem musíte tam mít tady tu rozporku dřevěnou, jo, klasicky vloženou a ta vám drží, aby se vám nestáhly ty zárubně k sobě. No, takže já jdu pokračovat a ukážu vám třeba kousek zas, jak jsem kousek rozdíl. No a říkám, tady jsem rozdíval včera, jo, tady jsou vlastně zárubně zazděný. Z druhé strany, to je už, kurňa, doufám, že to rádio tam nepůjde slyšet. No, uvidíme. Takže takhle sadíte cihlu do zárubní, dolepíte vlastně vedle a potom zase přeložíte cihlu. A ta cihla musí být odsaď až tady do toho, jo? Prostě, aby to bylo všechno svázané. Na druhé straně se to protáhne kvantlíkem dovnitř a vyplní se tady ta díra. A takhle se to pomaličky dodělává. Jo, tak abyste do toho prvního pantu a teprve potom si vložíte rozporku mezi, protože jak to tam zazdíváte, tak ono si to lehce ty zárubně stáhnou a rozporka vám tam drží. Jo? Takže zatím. No a když vidíte, že máte díru, tak si to takhle pomůžete, že si to zapřete deskou, abyste si to mohli z druhé strany omítat a vrazit klinky. A ty klinky, jak jsem říkal, podotýkám z téhle strany, abyste si nechali okýnko a dosunujete sem. Prostě to vyplníte celou zárubeň. No, tady už jsme v této fázi, taky necháme okýnko. Tady už je to rozděný, takže vytáhneme potom akorát
Je to hrubá, jo? Takže nemusíte se bát jako nějaký takový... prostě hlavně to tam všechno nacpat. I kdybyste měli použít prsty, že se tam nedostanete lžící nebo něco takového, tak prostě vycpat to, ať to je pěkně všechno zaklíněné. No, takže tady vám každou druhou stranu, jak je to zazděný. Takže základem ještě tady toho je, že musíte stále udržovat umytý od té hrubé zárubně. Jo, normálně štětkou, klasický, vole, a má to ošmudlat, a to nemusíte potom škrabat. Hlavně tady toto strhnout, no a prostě takhle, tady ty panty, všechno umít. Protože, když to takhle opláchnete, takhle ošmudláte, tak to vezmete suchým hadrem a máte to čistý. Jo, tam zůstane jenom prach. A když tam zatvrdne malta, tak máte akorát problém s tím, že to musíte škrabat. No, takhle jsem si to udělal i z druhé strany. Prostě zacpal jsem si díru, abych to mohl zaomítávat z druhé strany, abych to neprohazoval až sem. Normálně klasicky zazděný všecko. Jo. Nebojte se, hrubá všechno popraví, jo, takže vůbec se toho nemusíte bát. Myslím si, že to je jako úplně bez problémů. Akorát někteří mají teďka jenom pěnu a nevím, můj názor je zazdít, futra zazdít. Takže jo. Tak. Tak tímhle bych se chtěl rozloučit. Děkuji vám za sledování a tady bude někde seznam členů. Těm především, protože mě podporují. A můžu točit. Točím tady ty videa veškerým podporovatelům, donatorům. Všem moc krát děkuji a zase nějaký video udělám o něčem. Takže zatím čus.